Dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte u dalšího pravidelného streamu ze světa hry World of Tanks. A dneska nás už konečně čeká 38. jubilejní týden komentovaných replayů. A sice první týden tematických komentovaných replayů, jak ještě neznáte. A doufám, že se vám budou líbit. Téma jsem zvolil takový trošku náročnější to první, takže mi moc replayů nepřišlo. A druhou stranu ty replay jsou docela hezký. Nový téma vypadá, že už je trošku volnější. Minimálně se mi tak zdá. Navíc to vypadá, že většina lidí už si přečetla i zadání. Takže mi dokonce posílají i replaye, které se kvalifikují na daný týden. Juhu. Já vám hodím link, abyste věděli. Další zábavná věc. Dostal jsem omezený moderátorský práva na svůj topic, takže tam můžu teď mazat lidi a dělat takové zábavné věci. Takže jestli mi tam budete spamovat, tak vás prostě vymažu. Nebo vymažu vám ty příspěvky. Protože jsem bully. Tak. A pustíme se k tomu na ten týden, co na to říkáte. Takže vybral jsem tedy 4 replaye. 3 jsem vybral, jeden je nejvíc expu. Replay s nejvíce expy byl... Já se rychle mrknu, jestli to tady najdu. Dobrý. Myslím, že už jsem ho našel. Jo, vlastně nemám. Scrolling. Oh, dobrý, už to mám. Tak. Začneme teda prvním replayem. Což bude... Krabicák. Připomínám, že tématem tohoto týdne byly nové tanky přidané ve verzi 8.9? Jo, 8.9, dobrý. 8.9 mám verzi, fajn. Já jsem zase teď někde na 7.6 a od té doby si nepamatuju, jaká je aktuální verze. Takže v pohodě. Já ještě tady něco chybí, to není ono. To není ono, taky není ono. Do prčic. Telefon. Rychle to tady zapnu. Connect. To je telefon. Fajn. Takže máme tu bitvu se syfilisem, nebo krabicákem, nebo jak se tomu říká. Panzer Syfil 40, nevím, jak se tomu nadává normálně. A uvidíme. Kdybyste se divili, co je to ten sto bílý, tak to je můj novej mod, zimní mod do hry World of Tanks. Ze všech map vám udělá zimní mapy, je to úplně super awesome a skvělý, nádherný, na to podívejte. Má to 3 GB a sebere vám to asi 5 FPS minimálně, ale je to super a stojí to za to. A je to úplně strašně moc awesome. A kdybyste neviděli, tak tohle je prochodovka.
Což vám trochu bude s tím modem dělat problém poznat mapy. Protože mají jiný loading screeny a tak. A ty seš chodinka hoterne. Tak, máme tady tradiční kemp. Kdyby ti někdo jel na kopec, tak je lepší pozice někde na B. Wow, to byla krásná rana. Tak je lepší pozice někde na B6, A6. Tam někde v tom, tam jak je ten Mardr, tam se skvěle stříhá na kopec. V případě si můžeš popojet trošku za toho Churchilla. A tam je prostě skvělá pozice na podporu toho kopce. Ale jakož tam nejde žádný metka, tak by tam byla hloupost jezdit. Že bys tam pouze pošel. No to musíš zkoušet, to VDR-ko. Stojí to za to. I když je ta šance na to trefení malá, tak ten ty rány musíte zkoušet, zvlášť když nemáte do čeho střílet. Navíc když to trefíte, tak jakoby ta odměna je poměrně vysoká. Je, tři Matildy takhle vedle sebe. Ty nový německý TDčka mají věci jako Matilda docela rádi, nebo KV1. Oni nemají největší problém to prostředit, protože mají obrovskou penetraci. A ono, když si to veme kol a kolem, tak jakmile ty taky prostředíte, tak se to takový trošku... No, ta Matilda na dvě rány, že jo. KV1 on jde na tři, no. No nic to nemá dohled, vy si to hezky nasvítíte. Byla škoda. Ty jsi tady přišel o docela dost killů hned na začátku. Vzhledem k tomu, jak ta bitva dopadne, je to asi docela škoda, no. Mohlo být o dost epičtější. Zdá se, že na ten tým, který byl na druhé straně, můžeš zapomenout. Toto je chyba mimochodem. Ale tady si nesmíš dovolit vyjet spoza těch křoví. Tady si směl zastavit někde tady. Jakmile takhle vyjedeš, tak hodně riskuješ, že se rozsvítíš na nějakého spotera. Kdyby tam byl třeba ten syfilis tady někde, jako nespotli s binoklárama, tak ti nasvítí, jakmile vystřelíš. Pravděpodobně ti to nasvítí tak jako tak. A to je tady hrozně nebezpečný, protože ty nevíš, co tam může stát, ono tam pravděpodobně bude stát spousta věcí. Tady na tomto, by si nikdy neměl stát. Když se podíváš, tady tě nekryje vůbec nic proti tomu z tomu. Takhle to je úplně otevřený, ten pás a takhle taky, že jo. Tady jsi měl spíš štěstí asi, že tam nic fakt nestálo. Maminka! Dobrý. Tady je důležitý, když jezdíte na ten flank, tak je důležitý prostě využívat ty křoví. Sice nic neuvidíte, ale taky nic neuvidí vás. Tady na druhou stranu to děláš dobře, že si tam spotíš, protože kdyby si stál tady a mířil tam, tak přes ten ty křoví nikdy nic nerozsvítíš, dokud to nebude tak tady. Když míříš sem, tak jako možná odchytneš někoho, kdo pojede, no třeba jako ta Matilda. Problém je, že jakmile po ní vystřelíš, tak tě asi nasvítí. Nasvítila? Ne, tam nebudeš mít žárovku ještě. Samozřejmě. Ono s tím krabicákem se musíte držet hodně, hodně daleko. Protože on jakmile ho nasvítíte, tak on jde na ránu od jakýkoliv artiny. Jde na ránu od jakýkoliv houfnice, prostřelí ho jakákoliv houfnice i s APčkama. Na druhou stranu má přesný penetrační dělo. Tady nechápu, že tě to nespotlo. Tady si asi vystřel, on tě to asi nasvítil ten Mardr, ty si vystřel poza toho křoví. Nebo nejspíš tím. Tam máš KV1, ty bys se měl zbavit, než pojedeš někam dál. Navíc, jelikož je ten Mardr tak daleko, tak máš docela slušnou šanci, že tě to nerozsvítí, když to přejedeš. Mimochodem, jelikož tady máš slušnou šanci to vyhrát, tak by bylo možná dobrý tam nechat i to Mardra na smrt. Prostě ho nechá chcípnout. Jednoduše řečeno.
Ale ty asi tam to zabiješ, no. Přece jenom. O, asi je to bezpečnější, no. Jo, je pravda, že jsi dostal dvě rány zdarma, který by se asi nedostal. Ale nejspíš bys to vyhrál, i kdyby ti toho Martra zabili a měl by si kolobana. Přemýšlím, jestli by to za to stálo. Jo, je pravda, že tady vůbec jako... Ten tank je super, určitě, ale... V TNT pozici by to v podstatě vyšlo s čímkoliv. Nejspíš s některýma tankama by to vyšlo i líp. Takový štuk by vám prostě, nebo 85 by vám dokázala to samý asi. A spíš ten štuk, ale jsem sám zábytka, kde měl ten dohled. Mimochodem, já si nejsem jistý, jestli si můžeš dovolit takhle jako YOLO najíždět. Protože přece jenom ten Krasidr tě nasvítí a ta Artina tě může one hitnout celkem bez problému. Takže riskuješ celkem hodně. Že takhle jako jedeš prostě rovně bez nějakého uvážení. Mohlo ti to stát tu bitvu. Navíc ten Krasidr tě prostřelí. Ty jsi to hodně podcenil, ten tank má poměrně solidní dělo. A teď riskuješ to, že tě zabije ta Artena. Jo. Naštěstí ten Krasidr je blbej a myslím, že vyjede. No teď se dostal do takový patový situace, kdyby ten Krasidr nebyl blbej, tak tě jenom bude udržovat nasvícenýho a ta Artena tě prostě rozstřílí za chvíli, že jo. Otázka je, jestli ta Artena má ještě nějaký náboje, to SU5, ta má minimum nábojů. Který teoreticky může při akční střelbě rychle vystřílet. Já jsem štěstí, že ten Krasidr podcenil tvůj rate of fire. A i tak to bylo docela těsný, nabíjí hodně rychle. A tady ses do těch problémů ses dostal jenom tím, že si prostě si myslel, že už to máš dávno v kapse. Což byla chyba předpokládat. Tady zase tomto není dobrý nápad. Ta Artina o tobě ví. Teď jakmile vystřelá, tak můžeš jet. A zase si vidíš, prostě tady byl risk, že jo, mohla tě trefit, mohl si umřít. Tady jsi to měl nějak obět, prostě vyjet někde, kde tě nečeká. Určitě nesjet dolů a vyjet na tom samém místě, to je jako... Chápeš? Tady jsi měl hodně štěstí na konci. Do té doby to bylo docela dobře zahraný, ale tady jsi to mohl opravdu hodně solidně pokazit. Tak, já jsem to zavřel. Já jsem idiot. Dobré. Nosorožec, podíváme se na nosorožce. Nosorožcem se teď prokousávám. Je to velice solidní tank. Má v podstatě stejný dělo jako ten Syphilis, akorát ho má přesnější. A s větším rate of fire. A asi i větší penetraci, no. Ale damage má stejný. V podstatě, co to znamená, je, že vám nedělají problém sedmičky ani osmičky, penetruje to cokoliv, což je opravdu super. A i ten damage, prostě to DPM je na tom hodně solidní, takže... Myslím, že ta linie se, zatím se mi ta linie líbí, no. Mardra jsem si i nechal, to vám ještě ukážu. Zorn. Tady se rozhodl chvíli kempit tohle, já si nejsem jistý, proč jsem většinou se na těch týrech vůbec nejezdí. I když možná, že právě na těch týrech se tam jezdí.
Jinak, se chcete pokochat, tak tohle to je zimní opatství. Docela awesome. No, tam ještě chvíli, ještě vám tu chvíli ukážu. Oh, to je nádhera. Podívejte se na toho zasněženého nazvoruna, není to krása. Budiš. To je free kill. A to dělo má 240 poškození, 203 pene, to je docela hodně slušný na šestku. A pochybuju, že tam můžou vůbec vyjet na to místo, kam míříš. Jakoby ten výjezd, který ho se vykukuje někde tady, jo. On když stojí tamhle, tak už může střílet. Na druhou stranu ta T28 se jede nechat zabít. Se pokusí nasvítit bázi a umře při tom. Každopádně už by se s ním přesunul někam, aby se mohl střílet sem, určitě. Tady to za chvíli bude hodně horký, tam to určitě padne. A ta osmička proti tolika tankům nemá šanci obstát. Zvláštně rudá a ta osmička, možná kdyby to byl jako hodně dobrý hráč, tak si je tam utrekuje, ale i tak by to byl hodně velký problém. Mardr pro ně není moc velká posila. Zvláštně rudý Mardr. No to je mimochodem docela zajímavá pozice. O tom to ještě ne, a ty si potom přijel, myslím, ještě někam jinam. Teď se krásně střílel, jo, tady ještě ne. Já to trochu zrychlím, protože jim to bude chvíli trvat. Padají ti i záda. Ty taky vypadají, že padnou. Jep. Je druhá rudá AT8. Jestli správně odhad, že jsi moc blízko. My se v podstatě po prvním nebo druhém výstřelu rozsvítil. Jestli musíš se trošku přesunout. Třeba o ty pozice jsem vůbec nevěděl, že se tady dá něco takového vymyslet. Jo. To mě docela překvapil. Dá se z toho efektivně střílet. Plus tady máte nějaký křoví, který vás blokuje proti nasycení. Problém je, že ti tam za chvíli vyjedou tanky, ano. Což tahle relokace by byla fajn, kdyby ti něco krylo záda. Když se na to podíváš takhle, tak je to docela nebezpečný. Tady bys měl zabít toho Churchilla prvního. Podle mě. Teď už ne, že jo, ale jakmile ten Churchill je skoro na ráno. Jestli na něj můžeš teda. Ty jsi nějakový štěstí, že on do tebe nestřílel. A kdyby do tebe střílel, ty už asi mrtvej. Jakoby tebe propenetruje cokoliv a Churchill má rychlou palku, že jo. By tě prostě uklovalo za chvíli. Tady jo, super. Kdyby nedostal to jednu ráno, tak máš trošičku problém. Ale jakož ji dostal, tak to máš v pohodě. Jste v podstatě 2 proti 4, to Enáčko vám nepomůže, na druhou stranu to S85 vypadá docela inteligentně. Když mu budeš tady svítit ten příjezd, tak bys tím mohl i něco udělat. Problém je, že ti něco vyjede dozad. Dřív nebo později to jedno z nich napadne, že by, jako, by to mohl třeba, já nevím, obět. A nejet na to je frontálně. Yep, Marder, já si toho nevšim. Všim. Já jsem docela štěstí, že ten druhý Marder byl tak hloupý a nejel, bože. Dobrý. Tady jsi měl štěstí, že na tebe ten druhý Marder najel. Kdyby na tebe nenajel, tak oni tě v podstatě drží v pozici, kde tě jeden může střílet. A jakmile se začneš otáčet na toho jednoho, tak on si couvne a bude tě střílet ten druhý. To je v podstatě neřešitelná situace. A jediný řešení je jolnout na jednoho z nich, než to ten druhý zaregistruje. Tady si podle mě udělal chybu. Měl se otočit a zbavit toho Mardra. Riskoval si přesně to, co se stalo, že tam bude taková jednička. A teď si vím, že taková jednička ti dala hečkem za 66. Velice pravděpodobně hečkem střílí z věže, z který se hečkem nestřílí. Kdyby střílela z houfnicí, tak jsi mrtvej. Protože káva jednička má docela slušnou houfnici, ale se na ní můžu podívat. A nebo ti dala nějaký neuvěřitelný mineral. On tě střel do mantletu, no.
Každopádně prostě nazvorně papírovej, jakákoliv houfnice by tě měla propenetrovat, takže tady jsi měl asi neskutečný štěstí. Čekáš toho Mardra, marně. Jo, vidíte? On má normálně dlouhou, to je co, 76 asi? Kdyby měl hůfnici, tak seš mrtvej. Kdybych to měl APčka, tak seš zmrzačenej. Ale on je hold tak trochu dementovozí tam Hčka. Takže, jej, dementi. Tady jsi měl štěstí, no. Ale tak bez štěstí ta hra nejde, že jo? Bez štěstí se nedá vyhrávat. No, a teď je otázka, co sakra udělat s tou AT8. A kde sakra ta AT8 je? Upřímně, vy na něj zautočit nemůžete. Jediný způsob, jak můžete tu hru vyhrát, je, že on zautočí na vás, vy ho ustříte z nějaký větší vzdálenosti. Což vzhledem k tomu, že je to docela slušný hráč, tak nevím, proč by to dělal. Každopádně pokud se nepletu, tak on to udělal. Ono je možný, že byl už někde na půli cesty a prostě se mu nechtělo už vracet, že jo. To je celkem logický, no jasně. Pro něj nejinteligentnější by bylo se zakempit někde tady na A7, A8, prostě crate camp a jako you shall not pass, že jo. Co s tím uděláte, najdete na něj oba, tak vás oba zabije, že jo. No problém. Jako AT8 prostě neustřelíte z nízké vzdálenosti. Takhle ji ustřelíte. Tady určitě nabití goldu schvaluju. AT8 je strašně tvrdá i do boku. A ty potřebuješ zabít, protože ona je schopná všechny zabít bez větších problémů. Takže tady normálně ugoldit. Když už jakmile začal to enáčko kepovat, tak je to asi stejně vyhraný. Protože ona se nestíhá vrátit. On jí to kepne. Každopádně prochází APčka, že jo? Když se dobře míří. To byl nosorožec, opravdu dělo z Tigra, why not. A teď nás čeká zatím můj asi nejoblíbenější tančík. O bože, já jsem... to jste nemohli říct, že to mám překrytý. Jej, nikdo mi to neřekl. Já ještě ten systém těch komentovaných replayů zopakuji, nebo já vám dám odkaz na fora. Já jsem upravil ty počáteční pravidla, takže si to pročtěte a budete vědět. Ještě to teda nemám, o bože, to jsem nechtěl. Já jsem asi někoho omenem reportnul. já mám teď nově moderátorský práva na fórech a trošku jsem se uklik. Mám moderátorský práva ve svém topiku, takhle ne na fórech. Nemůžu moderovat ostatní příspěvky, ale možná jsem právě někoho zabanoval. Ne, já si dělám srandu. Snad. Si dělám srandu. Tady spousta takových divných tlačítek těch, no fuj. Tady máte pravidla. Že Murder 38T, nebo Murder 3. Zatím asi můj nejoblíbenější tančík teda z té linie. Je to kvůli tomu, že na čtvrtý tier má neskutečně silný dělo. Je odporně silný dělo. 108 penetrace na čtyřkách. 110 poškození. V zásadě to znamená, že nemáte problém s šestkovýma tankama. S většinou šestek nemáte problém. Na goldech to má ještě 154 penny, why not, že jo. Whatever. Je to hnus. No, kdyby to nestačilo, tak to střílí kolik? Každý, myslím, že 3 vteřiny zhruba. A dává to nějakých 110. Jo. Je to docela děsivý. Navíc to má samozřejmě dohled. Navíc to je rychlý a to, že je to papírový, opravdu nikomu moc nezajímá. Myslím, že s binokama se to blíží docela slušně maximálce, jestli se nepletu. Takže určitě doporučuji si toho malýho hajzdeka nechat. Jo, jsou to asi 3 vteřiny, 3,5, něco takového myslím.
Jo, tak já to ještě vysvětlím, jak vypadají ty nový pravidla, ano. Nevím, já bych se měl asi zeptat, jestli těch 300G mám teda zaručených. Jako prozatím je mám zaručený, ale já si potřebuji zjistit, jestli to můžu napsat do těch původních pravidel, že teda za každý vítězný replay bude těch 300G, no, vítězný ve smyslu s nejvíc expů, s nejvíce expy. Se podívejte na to dělo. 118. Střílíte znova, to je šílený. Jako na čtyřkový tank. Vzhledem k tomu, že je v podstatě jedno, jestli jste TDčko nebo Heavina, protože gameplay je u všeho stejný. Jako snažíte se neukazovat a střílíte ty tanky, které na vás hromadně najíždějí, že? Protože to je loupír. Tak je to docela šílený v tomto dělo. Těch tanků je důležité se zbavovat co nejrychleji. Věci jako je Hetzer, věci jako je B2, věci jako je M3V a ještě do toho patří T40. Když jste na low tieru, tak toto by měly být vaše primární cíle. A Matilda teda. Matilda je hodně zapeklitá, pokud můžete prostřelit Matildu, tak byste ji měli se snažit zabít co nejrychleji, protože Matilda je schopná jako zničit v podstatě jakýkoliv množství tanků, který neprostřelí, že jo. Což se na těch loutýrech stává celkem často. A to by měl být primární cíl, takže zabít Hetzera, to je jako zabít tři tanky v podstatě na tomto týru. SU-76 je taky docela slušná. Taky silný dělo samozřejmě. Všechny TDčka v podstatě. Jo. Se docela slušně odhad. Bohužel ten Marder není špatný. Takže si musíš počkat, jestli udělá nějakou chybu a pojede třeba dál. Po případě tady by ses mohl na toho Mardera vykašlat a jet se podívat, co ti nasvítí ten Hetzer. Jo, co děláš. To je správná idea. Rychle se pokocháme. Oho, podívejte se. Zimní mod. Sněhový vločky. Dobrý. Tady tě jakoby ten Marder tolik nepálí. Ten Hetzer ti jede sebevražedně svítit, takže určitě musíš nějak pomoct, protože jak vidíte, tak moc dlouho nevydrží. Takže tady si musíš nastřelit co nejvíc to jde. Bohužel to je 46 a fakt na druhou stranu jsou to free damage, no tak proč ne. Hey, wake up. Co je 26? OK. Dobře, já to teď budu muset přerušit. Budeme pokračovat druhou částí, já musím jít rychle na CVčku potom do streamu ten zbytek.